Už půjdu domů, pate. Oslava je totiž fuč. Jsi si tím jistý? Jo, nejsem v burákové náladě. Tak jo, ahoj. Tady je vaše trojitá buráková zmrzlina, pane. Trojitá buráková zmrzlina, co? Dostal jsem na ní taky, choď. Jo, to je správná řeč. Ty čišníku, hoď nám sem ještě jednu, jo? Tady, prosím. Páni Patriku, to mi fakt bodlo. Hned se cítím daleko líp. Jo. Čišníku, hoď nám to sem ještě dvakrát. Pane čišníku, ještě jednu rundu. Čišníku. Vždycky vyfásnu ty největší bořechy. Tak jo, lidi, tenhle vlak je pro moje dva nejlepší kamarády na světě. Patrika a tady blbého buráka. Je to píseň nazvaná Čišníku. Haló. Haló, tak vstávej. Zbuď se, slyšíš, chci jít domů. Tak bude to. Moje hlava. Poslouchej mě, už je 8 hodin ráno. Seber si kámoše a padejte odsud. Jo. Kámoše? Patriku, co je ti, kamaráde? Co, říkáš 8 hodin? Přijdu pozdě do práce. Pan Krabs bude pěkně... Pan Krabs, jo?